kámo, ty auta mají tam zavolit, to tam mají to světlo, dobro, kreslení tuškou. Takže na go, jo? Jo. Já furt lítám s tím startem, nebojím, ale furt jsem poslední, kámo. Typo, neser, fakt neser. A čo, jak jsi ujel mi? Seraf mě tady předjel? Mě to nejezdí, tady se drží shift u toho nebo co? Kámo do píči, to je sračka, ty vole. Hej kámo, drží se tady shift u té hry nebo něco takovýho? Tak jak to že všichni jdou rychleji, jsem si vzal T20, vole. Tvojí tady. No to by museli být čumákem za mým autem, to nebyli teda. Třeba teďka jedu jak posranej. Protože tam ketchup. No. Tak Aleši, ty si neskyšuj, když netrefíš ani tu díru. Ty jsi mentálně vypíčenej, ty vole. Nevím, proč jí jdou zleva, když se má jen zprava celou dobu. No fuck, jak já půjdu. Oh my god, tak jsem zase pátý z pěti, vole. Tam mentálně vypíčenej. Já on nevím, to úplně, se na to viděl úplně z prvního pohledu, krásně, jak jsem tam autista netrefil jednu vyjebanou díru. Doufám, že jdeš. Když jsem se koukdou na radar. Jo, jestli jste jeli doprava. Bože. To jako nejde. Teďka je vypnutý z cíle, ne? A teďka mě přijde, že jedu asi špatně. Ne, dobrý. Jestli ani nemáte kde rozsekat, když jdem se do budovně. Prostě do toho zajebe na začátku, tak vyhrál. Trafo dohání? No. No já se právě napálil ještě do toho železa. Mě to zachránilo říct. Hrozně mi učí motor, ty vole. Tenhle traktor, ty vole. Parďa už dojel, nebo co si dělal? Ještě ne. Ty vole, to je dlouhý, ty vole. Teď je dojíždí. Fakt? Tak to mě doženeš, ve. Musím nachystat nějakou benzínku, ale. Jak se podívám na kolik na koho toho teda, dám Y. Teda to. A jo, 22 sekund. Trafe vole, ty máš nějaký speedek, nebo? Seraz Deepou tam má ještě docela souboj, ty vole. Kam bude nějaká zatáčka nebo něco, co to může zkazit ten závod, nebo tady nepojdeme rovně jak autisti. Ten nejhorší závod, co jsem kdy jel, tohle. A držím šipku dopředu, ty vole, můžu se tady lehnout k tomu. Už nebolí prst toho. No kdybych chtěl tvoji dráhu, tak ten prostě tak na to bylo. Teď mu dát do toho, vole, tu kapsu. Musíš se kejvat zleva doprava. Rozvíří to ten vzduch. Ah, vyřešil. Co se stalo? Tak ty máš šanci, vole, jeď, vole. Mám šanci? Mačkej ten plen, dělej, ty vole. Mě to furt ukazuje 22 sekund, se nic nestalo. No to otočil, jo, rychle. To bude od checkpointu k checkpointu. Ty rozdíly. Furt tady mám 22. Vole. Ale tak určitě by ztratil třeba 5 sekund, ne? A jsi tam ztratil určitě, ty jo. No. To má jedním checkpointu. Měl mě 2 vteřiny a teď má 6. No, tak to jsem moc neotočil, vole. Jako sorry, že jsem se snažil a jsem otočil. Jo, kámo, už to kleslo, ty jo, jsem z 22 na 13. No vidíš, tyvo. Na něj žije. Pak nestíhneš to. Yes. Tak tohle je prly. Kamo, kde jsi nabil 3 sekundy nade mnou, Dané? Cože? Když jsi za mnou najednou, co se stalo? Já jsem za tebou, ne? No, ukazuje mi to, no, vlastně. Nějaká píčovina, ne? Nebo stejně co? Jsi jsme vyhrál, protože nebylo sázení asi. Jo, jsem kámo. Jestli nikdo jiný než sladil. Ještě to není možný, ale. Je to píše normálně wrong way, já jsem spravil na čeku, pokud jsem ty krám, normálně já jsem normálně. To yes! Je úplnej konec. Vyhrál jsi to sám. Chceš žádný náskok.
Hele, mačkej normálně šipku, jakože Včko. A jenom je pořád mačkej. A. Ale přijdeš se tam chovat na to zvuk. Tohle z pozici, tyvole, tady zase rozsekám vypředu. A jo, tyvole. Tyvole, to byl ostrej start tady. Páňa to rozjel. Tyvole, to je zase nějaká, vole. No nerozsekej se teď sám! Zase kloks, tyvole. To jsem krátkej, jo, to si děláš, prdě. Ten první. Nice. Teda. To pič, já nevím, kde jsem, ty vole. To je tam starší checkpoint. Ty pič. Tohle je mrtě. To ani nedolepí. Jak mám trefit? Ha, tamto. Fum je vlevo na tý střeši. Je tam postr žlutej. Je to úplně shaderem, ten skokánek. Nope. Píš doleva, no. Ale tam prostě skočíš do střechy. Ne, neskočíš. Neskočíš dál, ty. Jste to někdo dali? Ne, tam se nedala nějak. Ah, bože. Nebudu se k tomu vyjet. Neseru. Ne, jsem to přehlídl kousek, má. Jeď, netrcej! Ty moc nevyšlo, kloce. Kam já to přelít? Já se to poseru, ty. Ty vole, to už tam jsou. Pod systém. What do you mean? Pod systém. Ježiši! Kam já jsem to nedal, tak od decimer. Ne, dál, já už jsem tady. Ne, v pohodě. Jo. Víš co, tam ti se zaseknou na další. Já si prostě musím dát první kameru. Uni! Jedu. No já tady nic nevidím! Ty tady v klubu. Jak si přepnu kameru, please? Véčkem. Vá. Já tam nedoletím. Asi růžová barva zpomaluje. Právo, teď asi. Ale nemám to. Co je tady? Já teď zapínám nějaký tečen, vole. Bez bomby, jo, díky, ty vole, zase žádný píčevinky. Kamo, a jak mám jako přehledě, když tam se prvnou do těch rybicky, ty vole? Okej. Okay. Na hodě, jak vole, omylem někde, vole. Drž obu, vole. Co se, kdo to tam byl, kdo to tam mě drcnul? Takový šupák. Kdo to tam je poslední, že jsem čtvrtý z pěti, když jsem úplně drclý. Já jsem ještě neskočil. A tam prostě nedoletím. Jakože jsi už poslední, tak tě to nenechá doletět, jo? Já nevím. Ne, to je vůbec. Jo, mám. Ale prostě vždycky... A, už jsem tam, ale že jsem nedoletěl na barák, ale lejznul jsem. Lecože zo? Já jsem byl jenom to, rodně ho drcnul do baráku a vzalo to. Super, kdo mi to poradil tady ten vehikl? Klox? Hej, Adra? Šupáckýho, tady to... Sliduje to, kámo, ze strany na stranu. Hej, vlajka, vzpustnej. Dýba to vyhrál, jenom díky tomu, že první skoro nikdo nenarazil. Pak měl klid si to zajet. Dobrý, dobrý. Hej, a ty furt jdem vedří do tý rampy, jo. A hovno! Ježišmarja, co to je? A už tam jedím jiný auto. Kdo tam máš žluťácko jiný auto? Já, no. Ty, co je, já tam na křivo. Ty, koky táky. Koko. Nevidíte, zapínej zbraně! It was at this moment that he knew. He fucked up. To? Jak jsi mě předjel, Toxo? Zleva. Jak je to možný? Když jsem před tebou, vole. Hovno, kapsa byl někde vlevo úplně vedle mě. Jako Sirius, tady se tady jezdí dokola.
Tohle asi jak ty vyhraje, ty. Tohle sračku je důležitou vyhraje. Nebo. To je fér. Jako sorry, ale jasný. Vážně? Seru Béďo, vlec. Hodně nebá mě někdo. Kama, tady bude jezdit okola. No, mě to neprojelo checkpoint! No mě taky neprávě. Normálně jsem s ním projel, ale. No tak to je píčovina ta hra, to nehraju kam. Už to nezapínám. No mě jsem projel polovinou toho checkpointu a nevzalo mi. No kámo, mě jaký ne. Že tady zase hází bomby, že jo, debil. No hovno, vole, tam se měl úplně easy průchod. To tebe nezabil asi už po šestí, mě taky zabil, vole. Já měl jsem tam easy. Ah, ta bardě, vole, vše zlé, ty vole. Si tyhle hry posraní. Uhni! Jeď si první, vole, kapsa. Tam bude bomba, vole, tam bude bomba, jeď. Díky, hovno tady bude. Třeba ono tam není, vole. A fakt tě nenávidím, ty vole, prde. Jsem úplně easy první, kdyby se mi to neprojelo checkpointy, nejsem projel prostředkem checkpointu. Já mi stále stalo taky předtím. Proč jsem zase poslední do prdele furt? Já furt startuju poslední, proč? Ty dělal poslední, ne, minule? Tak já jsem tady sury, vole. To projedeš, ty sury? Třetí jsem dojel. Projed tě, ty sury. Okay, co no, je? No. Jak mám jet jako tohleto? Kloksu za to slyšel bombičky, vole. Ty vole, já nemám checkpoint asi. Bitch shit, vole. Teda, ty si furt stěžuješ, ty vole. To já. Nebyl já, to byl Seraf. Ty si budeš hlas, vole. Ne, ty vole, já neříkal ne. Nic. Uhni. Tak ty je první, vole, nebo druhý. To co tady je? Tak ty může být první do piče. O piče. Ty vole, hrozná kamera. Čumě to s tebou vyjebe ta hra. Ukazuje na spal checkpointy na metr a pak ti to hodí doprava, vole, přímou. To je dobrý, tohle mě baví, kámo, to je pěkný, vole, tady tohle je do cestu, to je hezky udělaný tady. Kdo mi to tady práší do ksichtu? Přenomé nevidím přes bardiu. To ještě jak ty spokojený, ty vole. Jsem úplně na svým teď, já jdu koušené. Krášku tam, ještě tam jebudu bombičku. Nikam nedávej bombu. Nedej, vypnutý. Si zapnu. Já mám bombu na hlavu, vole. A ty pomal, buď fairway, ty. Kámo, já jsem rád, že jedu, prosím tě. A co bylo tady, co se tady stalo? Jak jsi věděl, že máš jet rovně? Protože tam byl checkpoint, ne? No! To jako tady. Jaký tam někdo odjebal? To byl. Vás kurve. No kámo, ty checkpointy dojde do píče, ty vole. Já jsem tady neprojel s píčem checkpointem. Zase, vole, checkpointář, vole, tady. No kámo. A ty zpomal. Jo, teď tady jedu s krokem skoro. To mám jít jako... Ach ty. Tak ani nemluví ten sráč, ty prostě co jste. Jak se mě ptá, ne, vole, mě vykojel, jo. Ty vole, válečko mi...
ani neřekne, vole, se to soustředí, vole. Úplně ho vidím, jak má jazyk úplně, ty vole, to si zarovaný mezi zubama, ty vole. Tam volizuje, jak Láďa kričí, ty vole. Fuck. No, sedám zase poslední. Tohle byla dobrá teda, to se musí uznout. Jo, to byla dobrá. To jsem byl taky druhý, jako první nemůžu být, Verdě to má na jetý, ale... Jo, tuhle tu mám na jetu, jak svině. Na tom strávil, vole, sto tady, sto levelů, ty vole. Na týhle trati. A s tímhle, jo. On úplně čekal, že se pojede rovně a doprava, kámo, to nemohl si vědět.